Víte, v čem se liší pandemický nouzový stav a migrační nouzový stav podle předsedkyně poslanecké sněmovny Pekarové Adamové? Víte, že nouzový stav chrání vládu před nespokojenými občany a generální stávkou, o které stále častěji hovoří odboráři? A víte, že za porušení nouzového stavu stále hrozí občanům i firmám milionové pokuty? Pojďme na to. V těchto dnech Fialova vláda prosadila v poslanecké sněmovně prodloužení nouzového stavu. Vzpomínáte, jak přitom současná pětikoalice, která si tehdy říkala demokratická opozice, proti nouzovému stavu horovala? Volala potom, že vláda by se měla zodpovídat sněmovně, aby obhájila svá opatření. Například předsedkyně TOP 09 Pekarová tehdy tvrdila, že z nouzového stavu se stalo zaklínadlo vlády, aby zastírala konkrétní řešení. Nebo říkala, že nouzový stav je až to nejzazší řešení. Táž předsedkyně TOP 09 dnes nouzový stav obhajuje. A pozor, rozlišuje. Nouzový stav v době pandemie je podle ní jiný než nouzový stav v době migrační vlny. To je opravdu nesrovnatelné. Tehdy se tady zavíraly obchody, školy a pamatujeme si, ty dopady na život lidí byly obrovské. Tehdy byly zavřené školy, obchody a řada firem. A občan přes veškerou netransparentnost covidových nákupů a hrozivého utrácení politiků měl alespoň tušení, co se děje. Dnes nám předsedkyně poslanecké sněmovny z TOP 09 říká, že občan vlastně nemá poznat, že nouzový stav máme. A víte proč? Protože se podle ní občanů vůbec nedotýká. Slovo má třetí nejvyšší ústavní činitelka. Českých občanů se to vůbec nedotýká. Upozorňuji, že nouzový stav je nástrojem krizového řízení státu v případě živelních pohrom, ekologických nebo průmyslových havárií, nehod nebo jiného nebezpečí, které ve značném rozsahu ohrožují životy, zdraví nebo majetkové hodnoty anebo vnitřní pořádek a bezpečnost. Je upraven ústavním zákonem o bezpečnosti. Co to znamená? Museli ho schválit 2/3 poslanců a senátorů. A předsedkyně poslanecké sněmovny tvrdí, že českých občanů se nouzový stav teď vůbec nedotýká. Není to pravda. Podle současné právní úpravy může vláda například omezit svobodu pohybu a pobytu, může omezit právo provozovat podnikatelskou činnost, může omezit právo na stávku. Mimochodem, to se možná pětikoalici líbí. Snadno by se vypořádala s generální stávkou, o které čím dál tím častěji hovoří prezidentský kandidát a odborářský boss Středula. A podle Středuly je míra naštvání mezi lidmi vysoká a volají po razantní akci. Takže nouzový stav jako beranidlo před hněvem občanů se demokratické pětikoalici velmi hodí. V této souvislosti stojí za připomenutí památný výrok Markéty Adamové Pekarové, která na televizní obrazovce občanům vysvětlila, že se vlády nemají starat o lidi. Když byla nedávno tázána, zda není příliš ostrá, charakterizovala sama sebe takto. V finále jsem Lidumil a já mám jako víc poloh. Mám i takovou polohu, kde jsem člověk, který rád pomáhá druhým, mě dělá radost, když někdo jiný se raduje, takže zase nejsem jenom takováhle, to za prvé. A za druhé si myslím, že finálně lepší než být křivák, tak je být upřímný. No, nevím, jak to má s křivostí nebo upřímností předsedkyně poslanecké sněmovny a TOP 09 Markéta Pekarová Adamová, podle které se nouzový stav netýká občanů. Jí osobně zřejmě ne, protože má imunitu. Ovšem musíme upozornit, že podle krizového zákona hrozí občanům za porušování nouzového stavu až 2 milionová pokuta a firmám pokuta až 30 milionů korun. Není tedy pravda, že se to občanů netýká. V současné době může také vláda omezit vlastnické a užívací právo k majetku. A to z důvodu ochrany života, zdraví, majetku či životního prostředí. Do této kategorie by se jistě vešel nápad bývalého poslance KDU-ČSL, který chce nutit majitele restaurací, aby pouštěli kohokoliv na toalety zdarma. Nezbývá než doufat, že koalici Spolu se tento nápad bývalého lidovce nebude líbit a opatření nenařídí. V Praze totiž bývalý lidovec Čižinský a TOP 09 vládnou společně. A upozorňuji, že v současné době, když platí nouzový stav, by to udělat mohli. Takže restauratéři a konec konců i obyvatelé přízemních bytů, pozor. Z vašich soukromých toalet nebo toalet pro vaše hosty by se jedním rozhodnutím mohly stát veřejné záchodky. Co myslíte? Zpřístupnila by veřejnosti svou toaletu v sekretariátu předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová,
nebo poslanecká sněmovna toalety ve svých vyhlášených levných restauracích? Tak, jak to radí Pekarové koaliční partner? Patrně ne. Poslanecký klub TOP 09 má 14 poslanců. Do sněmovny přitom strana nekandidovala sama, ale jako součást koalice Spolu s ODS a KDU-ČSL. Podle posledních průzkumů by se TOP 09 do sněmovny nedostala. Volila by ji pouhá 3% občanů. A o personální nouzi TOP 09 svědčí i fakt, že na sociálních sítích schání členy prostřednictvím inzerce. Náborové argumenty zní například, že politika potřebuje omladit, anebo že na hradě straší. Nízká podpora občanů ovšem předsedkyni TOP 09 Pekarovou až tak netrápí. Opírá se o koalici Spolu a ta si v průzkumech svou podporu drží. A v dalších sněmovních volbách by ráda v trojkoalici pokračovala. A víte proč? Je vidět, že to je projekt, který funguje, proto ho vnímám nejenom pro jedny volby, nejenom pro jedno volební období, protože se ukazuje, že spolupráce se vyplácí, má smysl, zejména pro občany České republiky. Co myslíte? Komu se vyplácí spolupráce v rámci trojkoalice? Občanům České republiky, občanům jiných států, anebo politikům 3% TOP 09?